Jaké máte plány na dovolenou? No, vzhledem k tomu, že 2 roky žádná nebyla, protože byly stále nějaké volby, tak mám určité resty na doma, na domku, na zahradě, takže spíš to bude tuzemská dovolená a s prací s takovými zahradními pracemi, ale samozřejmě najde se i prostor, abychom si vyjeli asi s manželkou a s dětkama na kolách a do přírody a určitě bude potřeba i nějaká voda v těch Párnech, které vypadají, že budou, takže zřejmě nějaké to koupání a myslím, že budeme užívat těch jaksi moravských a českých možností.